to třeba, ty pičo, ale já stojím, bych se aj nohou propadl po půl metra. Jaj. Moc. Tak se mi to líbí. Ale tohle je zima jak skurv. Ano, to bude skladní, vole. Tohle je zima jak skurv. Ale taková voda by byla dole, jak je tady na povrchu, na vrchu. No ne, tak to bych tu nevlez. Ty normální, vole. Takhle tak je to super, nahoře teple a dole studené. Fotíš? Já vás natáčím. Ale tak to je dobré, no hej, ty si tam močíš ty žabky, hej, tu jednu žabku. Tohle to je celá od blata. Prosím tě, já ti to umiju, bo. A ty jsi vzal jar, vole? Já mám v autě. Já mám v autě, jdeš? Hej, já mám v autě grilovací koření, chcete posypat? Jaké máš auto? Jo, no. Ještě v prodejně. To je blbec, vole. Který v autě auto nemá. Tak po mě jdeš plíky. Tak po mě nešplíkej. Hej, ne. Já mám v autě. Hele, to je asi od Pavla Píško mamka, bo má jeho sám. Počkáš, tu má prýska, no? Ano, to je to měl hápat. Ty vole, oni hyperaktivní, ale fajný, vím. Vlastně si v garáži, ne? Jak nečím, trošku byl ten strom. Nech to. Hanis, proč dřepíš? Stoupni si! Spokojená? Pojď, ty vole. Já nějaký šutr, vole, vytáhnu. Opováž se, hej, opováž se, jsem ráda, že jsem suchá, hej, Hanis, ne. Hanis, neházej nic. Hanis, ty prase. Hanis! Ty jsi debil, seriózní debil. Počkej, tam je něco velkého, počkej. Hej, já ti ukradnu peněženku a zabiju ti rodiče. Hanis, nestříkej. Přestaň. Máš gumičku, Bajo? Připíš? Tak pojď mi.